to učení otcové z koncilu dnes usoudili, že je kacíř hodný upálení na hranici. Biskup nemá být pijan vína. To, že kázal a poslouchali ho davy, ještě nedokazuje čistotu jeho myšlenek. Veliký hněv vzbuzuje žena opila. Poněvadž ženy nemají takový rozum jako muži. Všichni, kteří na tento bohulibý účel přispějí dle svých nejlepších možností, získají od matky církve plnomocné odpustky. Vždyť římská kurie bere peníze za odpustky od lidí ne proto, aby s nimi spravedlivě naložila, ale aby se mohla topit ještě větší nádheře. Je to úplný rozpraceč církve. Pánové, četli jste to, určitě řečeno, já na to neměl četli. No já to mám, ale zjistil jsem, že jsi nesprávě, co je zlatý skvíkon. Především svými jedovatými myšlenkami rozpracil autoritu svaté matky. Je to pravda!